Vítejte u videonávodu na hru 4 zahrady. Jedná se o rodinnou hru. Pro 2 až 4 hráče. Doba hraní je kolem 45 minut. O těch 10 let a výše. Vaším cílem bude přetvářet krajiny v krásná panoramata a potěšit tak 4 bohy. Pojďte na přípravu hry. Před úplně první hrou je nutné sestavit pagodu. Zde vidíte rychlý návod, jak na to, nicméně je v pravidlech popsáno krásně, jak sestavit, a poté už můžete vkládat sestavenou pagodu podle částí rovnou do krabičky. Pokaždé, když budete hru 4 zahrady chystat, budete mít tu pagodu rozloženou na takhle ty 4 části. Vy je potom vezmete a libovolně je poskládáte, není přesně dáno, jaké suroviny mají být v jakém patře. Takže vezmete pagodu, naskládáte ji na sebe. Je důležité, aby každý hráč viděl přesně jednu stěnu před sebou, protože tou se bude řídit. Potom vezmete pagodu a natočíte ji tak, že dole budou 3 suroviny na jedné straně, opatro výš budou 2 suroviny, tady nachystáte 1 surovinu a tady 0. Vedle pagody umístěte budovací desku. Každý hráč si vezme jednu plánovací destičku a 4 žetony bodů ve stejné barvě. Žetony si umístěte na destičku na pole s číslem 3. Já si taky umístím a taky to dám na pole s číslem 3. Nyní nachystáme karty. Karty jsou oboustranné, z jedné strany je krajina, z druhé strany jsou potom základy, které jsou potřeba k přetvoření té krajiny. Až budete karty rozdávat a míchat, tak vždy je důležité mít to pouze s tou stranou, s tou krajinou nahoru. Nikdy se nekoukáte na ty základy dole. Nyní každému hráči dáte 5 karet. Vemte dobírací balíček a otočte 3 vrchní karty. To bude veřejná nabídka. Dobírací balíček dejte vedle. 4 druhy surovin umístěte poblíž pagody, ať na ně každý hráč může dosáhnout. Jako poslední umístěte bonusové dílky, které rozdělíte podle druhů na 3 hromádky. Na těch dílkách, kde jsou čísla, tak začínáte od nejvyššího čísla a jdete dolů postupně. Hráči se budou střídat v tazích. Ten hráč, který je zrovna na řadě, vždycky zahraje 3 akce. Každá akce ho stojí 1 kartu, to znamená, že ve svém tahu zahrajete právě 3 karty. Ve hře si budete vybírat mezi 4 akcemi. Pojďme si je stručně představit, poté si je detailně představíme. První typ akce je položení základu. Vezmete kartu a otočíte ji. To je položení základu. Druhým typem akce je otočení pagody a příjem zdrojů. Jak se otáčí pagodou a jak si berete zdroje, si ukážeme později detailně. Třetím typem akce je získání žolíka. Posledním typem akce je zahrání symbolu káry, který vám umožní přesunout zdroje. Cílem této hry bude přetvářet panoramata tak, abyste potěšili bohy. Každá karta, vidíte z této strany panoramata, tak z druhé strany má základy. Tyto základy je nutné postavit, abyste tu kartu mohli potom otočit takhle a tím pádem potěšit tady konkrétně třeba ohnivého boha. První typ akce, který máte, je vyložení základu. To znamená, že vy se podíváte na své karty, co máte v ruce, a nějakou kartu si vyberete a vyložíte ji. U těchto karet je důležité tyto puntíky nahoře, které vám říkají, z kolika karet se dané panorama skládá. To znamená, že tato červená se skládá ze 2 karet. Já si tedy rozhodnu, že si vyložím tuto kartu, znamená, že ji takto odložím a už se chystám tuto kartu stavět. Potřebuju k tomu 2 kameny. Klidně mohu jako svou druhou akci ve svém tahu vyložit další kartu se základy. Rozhodnu se tentokrát třeba pro tuhle tu oranžovou, která se skládá ze 3 karet. Karty si vyložím takhle vedle sebe, budu je mít tady připravené, abych viděla, které suroviny na ně potřebuju. V jednu chvíli mohu mít ovšem rozpracované maximálně 3 základy, takže bych mohla klidně vyložit ještě 1 kartu, potom ale musím tyto karty přetvořit, abych si mohla vyložit další kartu. Další důležitou podmínkou pro vykládání karet se základy je jejich pozice v panoramatu. Pokud bych například vyložila tuhle tu zelenou kartu, která je až na 4. místě v panoramatu, tu stejnou kartu, označenou tímto puntíkem, už bych si vyložit nemohla. Ale například tuto kartu, která je na první pozici v tomto panoramatu, bych si klidně vyložit mohla, za předpokladu, že tady nemám toto.
Karty z konkrétního panoramatu nemusíte stavět postupně. To znamená, že klidně můžu začít kartou poslední, pak můžu postavit první kartu a když se mi povede někde během tahu získat ty karty, co patří mezi, tak je potom postupně přiložím a doplním. Dalším pravidlem je, že pokud už mám panorama v jedné barvě, nemohu stavět panorama stejné barvy. Pokud mám tedy v ruce další zelenou kartu, mohu ji použít pouze na tyto akční věci, nemohu už ji vyložit a nemohu ji stavět znova. Každou kartu a každou barvu panoramatu můžete mít pouze jednou. Máte položené nějaké základy a ukážeme si, jak sehnat suroviny, abyste mohli přestavět panoramata. K tomu, abyste získali suroviny, tak potřebujete druhou akci a to je otáčením pagody a příjmu zdrojů. Z karet, co máte v ruce, si vyberete nějakou kartu a chcete mít příjem zboží, takže otáčení pagody. To je zde třeba tadyto karta. Tu zahrajete a jakmile ji zahrajete, dáváte ji na odhazovací balíček. Pojďme si uvést příklad, jak sehnat zdroje. Zahrajete tedy například tuto kartu a je to otáčení pagody. Zde vidíte, jak otáčet pagodu. Ta černá pagoda, nebo to vlastně umístění, kde můžete točit, tak je to vlastně druhé ze spoda. Vy pořád pracujete, nebo ten hráč pracuje tady s tou stěnou, kterého představujeme, druhý hráč ten pracuje s tou jinou stěnou. To je důležité mít na paměti. A zde si předvedeme příklad, jak otáčet s tou pagodou. Jak otáčet pagodou? Pagodou, ta černá vlastně část té pagody, tou se může otáčet. Takže otočíte maximálně o 90 stupňů, tedy jednou doleva nebo jednou doprava. Podle toho, co se vám hodí. Mně by se například hodily 3 vody a 1 tráva, tam se asi nedopracuju, tak můžu mít třeba 3 vody a připravím se třeba s 1 kamenem. Takže otočím o 90 stupňů a zde vidíte přetočenou pagodu. Jakmile otočíte pagodu podle tady toho symbolu, tak si berete zdroje a vždycky je důležitá tato šipka. Šipka znázorňuje, že od spodu si berete ty zdroje. Takže ve spodu máte 3 vody, vezmete si 3 vody a umístíte si je do těchto pozic. Takže zbývá ještě jedna surovina, kterou si můžete vzít. Jdete zase nahoru a nahoře vidíme jeden kámen. Berete jeden kámen. Pokračujete dál a berete si další vršek té pagody. Tam není žádná surovina, takže jdete výše a tam jsou 3 trávy. Ty si ale vzít nemůžete, protože máte maximální počet tady těch pozic zaplněn. Máte jenom 4 suroviny, takže trávu si nevezmete. Jakmile zahrajete kartu, vyřešíte si suroviny, tato karta jde na odhazovací balíček. Zde vidíte příklady otáčení pagody a příjmu zboží. Zde vidíte, že třetí patro pagody můžete otočit o 90 stupňů doleva nebo o 90 stupňů doprava, s tím, že se to vrchní bude taky točit. Ty dvě prostě spodní zůstanou, ty se netočí. A pak je důležitá ta šipka, ty zdroje si berete z vrchu až do spod. Zde vidíte další příklad, tady se točí jenom vrchní patro a nepotrají to druhé patro. Dalším typem akce je zahrání karty se symbolem žolíka. Místo točení pagody se v této části karty nachází čísličko 1, pod tím jsou suroviny a přesun. To znamená, že já si mohu vybrat libovolnou surovinu v banku, kterou potřebuju, a buď to si ji můžu umístit semka, pokud bych tam měl volno, ale co je lepší, můžu ji rovnou přemístit na kartu. Když se podívám na tuhle tu kartu, chybí nám tady 1 tráva, 3 vody už v zásobě máme. Tudíž já zahraju žolíka, tady v zásobě si vezmu 1 trávu a rovnou ji umístím tady na kartu. Mám to tady nachystáno na příští tah, abych mohla přemístit ty vody. Tuto kartu opět vezmete a dáte ji na odhazovací hromádku. Čtvrtý typ akce je přesun zboží. Takže abyste přesunuli zboží na své základy, zahrajete kartu. Je to vlastně jedno, jakoukoliv kartu můžete zahrát, protože na všech kartách je tato kárka. To je přesun zboží. Takže vy můžete vzít tyto 3 vody a přesunout je na libovolnou kartu základu. Mně se to hodí takhle, protože mám samozřejmě všechny zdroje na této kartě, tím pádem splním podmínky a můžu přesunout i tady ten kámen. Můžu ho dát sem,
můžu ho dát sem. Libovolně si můžete přemysťovat ty suroviny, když máte víc základů, mezi nima. A kdyby se vám náhodou nelíbila třeba nějaká surovina tady a zabírala vám místo, jo, třeba tam máte tady tu trávu ještě, tak tu můžete zahodit prostě do společné zásoby, ale nic za to nedostanete. Prostě jenom zahodíte a uděláte si místo. Pokud zahrajete přesouvání zboží, tak tuto kartu vezmete a dáte ji na odhazovací balíček. Pokud jste již odehráli 3 karty, máte pouze 2 na ruce, nezapomeňte, že karty, které vykládáte sem jako základy, zůstávají. Ostatní karty, které zahrajete jako akce, tak odhazujete na odhazovací balíček. Pokud tedy jste skončili, máte pouze 2 karty, nyní si zase doberete 3 karty do 5. Buď si můžete vzít libovolný počet karet, co jsou vyložené zde, to znamená, že třeba se mi líbí toto 2, tak si je vezmu. A ještě než se doplní nabídka do 3 karet, tak si vezmu já tuto vrchní. Teď mám zase dalších 5 karet do svého tahu, nyní se doplní nabídka a může hrát další hráč, který je na řadě. Pokud se vám ve vašem tahu povede splnit a postavit celé základy, to znamená, že máte přesně ty suroviny, které jsou k tomu potřeba, v tuto chvíli jste přestavili to panorama a tu kartu můžete otočit. Všechny zdroje, které na této kartě leží, dáte zpátky do společné zásoby a kartu takhle otočíte. Tuto kartu už máte jednou provždy přetvořenou a už se s ní nebude nic měnit. Jako odměnu za to, nyní na této kartě vidíte, že jsou různé různobarevné symboly, které odpovídají tady bodovací tabulce. Tato karta konkrétně, vzhledem k tomu, že je čtyřbarevná, vám říká, že si můžete vybrat libovolného boha, kterým chcete tuto kartu potěšit. Můžu tedy zvolit třeba žlutou barvu, to znamená, že se na této žluté stupnici o 1 posunu dopředu. Pokud se mi povede postavit další kartu do toho barevného panoramatu, to znamená, že tady mám 2 dřeva, kámen, mám splněno, takže suroviny zase odložím, otočím tuto kartu. V tuto chvíli jsem potěšila konkrétně žlutého boha, takže se zase můžu posunout o 1. A pokaždé, když se vám povede dotvořit další kartu v tom panoramatu, získáváte znovu body i za tu kartu, kterou jste měli dotvořenou již předtím. To znamená, že tady mám znova toho žolíka a já se klidně můžu znova posunout třeba na té žluté. Ukážeme si ještě jednou bodování celého panoramatu. V mém tahu se mi povedlo dostavit základy. To znamená, že mám tady plno odstraním a ty karty postupně otočím. To, jak je budete otáčet a jak budete získávat ty body znovu, je čistě na vás. Můžete začít touto kartou, která mi přinese jako bonus fialový bod. Posunu se tedy na fialové. Vzhledem k tomu, že jsem dostavila kartu, znovu dostanu bod za tuto žlutou, která v tom panoramatu již stojí, a znovu si můžu vybrat libovolnou barvu tady z toho žolíka. Tentokrát si zvolím třeba fialovou. Dostavila jsem i tuto kartu, to znamená, že otočím i tuhle. Za tu dostanu bod na růžové stupnici. A znova dostanu bod na fialové, znova na žluté a tady si opět můžu vybrat libovolnou barvu. Buď se můžu zase posunout na fialové, anebo můžu zaškodit druhému hráči, protože v momentě, kdy na stupnici u toho boha jste už na čísle 10, nemáte se kam dál posouvat. V takovém případě já bych si mohla zvolit žlutou a vzhledem k tomu, že nemám kam posouvat se, já mohu posunout svého protihráče o 1 krok zpátky. Pokud se v některém ze svých budoucích tahů budu chtít znovu posouvat na žluté stupnici, nemám tudy tedy už kam, mohu ještě o 1 posunout svého protihráče zpátky. To znamená, že ho vyřadím ze stupnice a v takovém případě on už na žluté stupnici se posouvat nikdy nebude, protože je prostě venku a mimo. Za ukončené panorama, tady vidíte, že je ukončené, získáte ještě jeden bonusový dílek. Bonusové dílky jsou tyto 3 typy. Tyto 3 typy nemůžete mít dvakrát za sebou, takže nemůžete mít 2 tady to bonusové dílky, nebo 2 tyhle a 2 tyhle. Tento bonusový dílek, když si vyberete, tak si ho přidáte tady k té destičce a máte možnost umístit 5 zdrojů. Naopak, když si vyberete tento dílek, tak ten vám na konci hry přinese 4 body. Druhý hráč, pokud by utvořil to panorama, tak už si bere jenom 3 vítězné body na konci. Tento typ bonusu vám říká, že si vezmete 4 různé suroviny podle vaší volby a umístíte si je i hned na vaší zásobu nebo i na ty karty základu. Takže můžete si vzít například jeden kámen rovnou sem a další 3 suroviny si umístíte na svoji destičku. Při hře 2 hráčů hra končí v momentě, kdy má někdo přetvořených 10 karet panorama.
Nemusí to být nutně karty v jednom panoramatu, může to být různě poskládané, nemusíte mít kompletní. Ale prostě v momentě, kdy někdo dotvoří 10. kartu panoramatu, spustí se konec kola a každý hráč dohraje tah, aby měli všichni stejný počet odehraných kol. Poté sečtete body na stupnici bohů, případně přečtete nějaké vítězné body, pokud byste získali z bonusových dílků, a ten hráč, který má nejvíc bodů, vyhrává. Projeli jsme pravidla hry 4 zahrady. Kdyby vám na hře bylo něco nejasného nebo jste měli nějaké dotazy, tak nám klidně napište, my se vám ozveme. Můžete se přidat i do facebookové skupiny Hry nás baví, dejte nám like nebo odběr a příště zase na viděnou.